Takže vzniklo to tím, že my máme dva kempy opravdu rádi a chceme, aby se tady lidi setkávali a aby v podstatě tady byl prostor pro nějaké vzájemné setkávání a sdílení. Nejdůležitější, co se z tohohle sleduje, je to, že vlastně každý z vás je osobnost a každý z vás má co říct. Přestože ty barcampy v Čechách máme hodně laděné do takové konferenční podoby, kdy vlastně většinou speaker mluví a účastníci sedí, je to škoda, o barcamp by měl být o tom, že by všichni se měli zapojit. Takže nebojte se využít prostoru u kávy, u baget a zeptejte se lidí, co dělají. Je tady spoustu zajímavých lidí a dělají zajímavé věci. Nebojte se zeptat, je to určitě jako fajn možnost jak získat kontakty, jak se pobavit s ostatními. 400 nás tady ještě není, ale 400 vás bylo přihlášeno, takže počítám, ještě dorazí a bude nás tady spoustu. Jenom zeptám se, kolik z vás je z Plzně a okolí třeba do 30-40 km. To je dobrý, děláme plzeňský barcamp pro plzeňáky, super. Tak, důležitá věc, vzhledem k tomu, že celá akce je zdarma, tak by se to neobešlo bez podpory našich partnerů. Já vím, že na spoustu akcí je to vždycky taková ta pasáž, kde je to nudný, no, děkujem A, děkujem B, děkujem C. Ale stojí spoustu peněz, prostory nás něco stojí, jídlo nás něco stojí a je toho jakoby hodně a bez partnerů bychom se nikdy neobešli. V první řadě chceme poděkovat i vědecko-technickému parku, který nám tady poskytuje tyhle úžasné prostory. Stejně tak konkrétně Honzovi, který vlastně tady pomáhá vlastně technicky všechno řešit ve VTP. Je to úžasná pomoc. Hospodářská komora nám každoročně půjčuje místnost, kde se odehrávají workshopy. Už pátý rok máme tradičního sponzora Social Bakers. Jo, tamhle tyho ze Social Bakers se hlásí. Takže Social Bakers nám vydržel neuvěřitelných 5 let a každý rok podporují Barcamp jako hlavní partner, což je úžasný. Letos se k nám jako hlavní partner připojila firma Eurosoftware, který taky moc děkujeme. Druhá stálice, která je s námi 5 let, jsou lidi z Beneš a Michal. Takže úžasná Agoška, která nás podporuje od začátku, co tu jsme. Dokonce loni mi připomínali, že jsme je vedli jako partnera, neposli jsme jim fakturu. Tak jsou super. Je dobrý, no. Máme nového partnera Ecomail, kterýmu taky moc děkujeme. Potom malí partneři, ale i bez těch bychom se neobešli. A další partneři, kteří nám poskytli například personální pomoc dneska, a nebo nějaké způsob mediální zviditelnění, stánky, které tady vidíte. Já bych chtěl všem těm partnerům moc poděkovat, jestli můžeme odměnit velkým potleskem. Díky. Díky všem partnerům. Tak, organizačně. Abyste věděli, co a jak. V místnosti jsou tady 3 přednáškové, 1 workshopová. Přednášková, tak kde jste teď katedrála, opatroníš je pivovar a škodovka. Je to označený velmi precizně, takže snad to najdete. A kdybyste chtěli hledali podzemí, je tady nahoře v patře. To nejde. To nejde poples. Program je dostupný na webu, na registracích, a nebo jste tady různě váli nějaký letáčky, takže půjdeme podle programu. Jenom bacha, 3x jsme ho včera měnili. Takže tím, že nám někdo onemocněl, něco se prohazovalo, tak aktuální program je vytištěný, aktuální program na webu. Tak jenom abyste viděli, že je aktuální. Máme tady celou řadu stánků, doprovodného programu, takže nebojte se podívat. A jedna z důležitých věcí, nestihnete všechno. Je toho tady tolik, že to nejde stihnout. Už jenom ty 3 přednáškovky, které běží současně. Takže nechvátejte, možná klidně vynechte nějakou přednášku a s někým se zastavte u kafička, možná to bude užitečnější. Včera celý den jsme pro vás připravovali bagety, je jich tady spoustu, takže se do nich puste, věříme, že nám bude chutnat. Dělali jsme opravdu poctivý, pěkně naštosovaný na to. Jo, jsou dobrý. A jsou tady i veganský kousky, takže pokud je někdo z vás vegan nebo vegetarián, tak i na vás jsme mysleli a najdete tady svý bagetky. Dole je takový úžasný chlapík, jmenuje se Franta a prodává kávu. Je to něco úžasného. A dost možná se mě zaseknete dlouho, úžasně vypráví o kávě a nejen o kávě, takže doporučuji kávu. Hned vedle Míla se stánkem s kávou a nově tady máme blanku z bistra. Co jsem říkal? Čokoláda je ta Míla. Tak, obědy, kdo jste si ještě nestihli vzít lísteček na obědy, tak dole u registraci si ještě můžete zakoupit lísteček na obědy, ty se pak budou vydávat dole v kantině, takže neváhejte využít.
připravili jsme pro vás na terase alternativu. Lístek se nakoupí taky na registracích a bude se potom tady vydávat na terase venku. Takže pokud byste chtěli zkusit alternativu ke klasickým jídlu, tak i na to jsme pro vás mysleli. Všichni ti, kteří pro vás včera dělali bagety, tak to dělají zdarma. Stejně tak všichni pomocníci, kteří jsou tady dneska, to dělají zdarma. Takže pokud si na nějaký bagetě pochutnáte nebo na něčom, klidně nám tam hoďte nějakou drobnou kačku a my za to dáme nějakou drobnost a odměnu pro pomocníky. Za to budeme rádi. Od dneska tady funguje Wi-Fi. Přihlásit se můžete na WTP1 s tímhle hustým heslem. Je to už i na Twitteru pod hashtagem barcamp.cz, takže kdybyste nevěděli, zapomněli, tak se zkuste připojit. Lodi se nám to nepovedlo schodit, chlapi to udělali fakt pěkně, takže počítám, že ani letos se nám to nepovede schodit. Všechny tři přednáškovky nahráváme, takže záznamy budou do měsíce, nebo jak se mi to povede. Takže to budou na YouTube, takže i to je další důvod, kdybyste náhodou nějakou přednášku nestíhali, tak nevadí, můžete se na ně podívat ze záznamu. Jak jsem říkal, nezapomeňte tweetovat, náš oficiální hashtag je barcamp.cz. A po celém programu pojedeme na afterparty. Kdo z vás tady nemá auto, může využít autobusový svoz. 18.45 tady na Peček a takovýhle krasavec, který nás zveme do centra. A v centru se koná afterparty v kafe Legenda, zhruba od 7 hodin. Jak stínete dorazit, už tam pijete, jíte za svý, za nás. Tady či bude tam drobný občerstvení nebo ne? Bude tam možnost si koupit večeři, určitě bude tam drobný občerstvení a slyšela jsem něco o ochutnávce rumů. Takže afterparty a to je všechno za nás. Takže hlavně si ten den užijte, nebojte se s lidma mluvit, nebojte se setkávat, opravdu to není jako ve škole, že musíte stihnout všechny přednášky, nemusíte je všechny stihnout a spíš si ten den užijte, vytáhněte z toho maximum, co můžete. A já to měl někde checklist ještě. Ještě dole můžete dostat takový krásný modrý checklist, který vám pomůže splnit jednotlivý body. Takže jestli tak dole v atriu pobíhá klučina, rozdává takový checklisty, který se mu pomáhli. Je tam ne? Je zmuchlené, to dárky nebude vidět. Takovýhle checklisty můžete dole vzít a jsou tam takový prýma úkoly, takže jestli chcete, je to prýma hra. A to je asi všechno. A my vám děkujeme moc, že jste přišli. Věříme, že si ten den užijete. A díky.